Lovecká bereta. Má to krásný pouzdro, se kterým ale potřeba se naučit zacházet. To je výrazně lovecká, protože tady ten hák na stahování, ten se dá použít i při řezání různých materiálů, jako jsou plachty, nebo šňůry, nebo vlasce. Ale prioritně tady je určený pro stahování zvěře. Beretta je lovecká firma. Ale hák se skutečně může hodit i pro účely survival a podobně. Taková trošku tenčí rukojeť, mě se výborně drží. Má to nádherný pouzdro. To se Berettě povedlo u téhle řady. Není to žádný bleskový tasení. Ale zase máte jistotu, že vám už nevypadne. A na opasku bude vypadat velice dobře.